nejsem tak skvělý jako ti další, ale můžu vám říct jednu věc. Ten beatboy nějakou dobu dělám a budu se snažit nestrapit se. Dino, počkej. Nešla jsem hýleš. Co jsi dneska tady uvařil? Co já jsem uvařil? Ty brud, já jsem dělal saláty. Kdo jste dělal salát? To dobré. Dino, je to tvoje, tak? Thank you, everybody!